Dobrý den. A-tým ASK Lipůvka hraje nejvyšší soutěž okresu Blansko, okresní Fortika Přebor druhé třídy. My se nyní podíváme obrazem na jejich poslední utkání podzimní části soutěže, přitom si shrneme v komentáři jejich dosavadní působení v této podzimní části okresního přeboru. Oproti loňsku se mu vede o poznání lépe. Vyměnili i trenéra a novým koučem je známý Jiří Pavlíček, jenž působil i v klubu FC Kuřim. V jaké sestavě nastupují do soutěže, můžete sledovat na obrazovce v běžícím titulku. Ale nedejte se mýlit, je tam i za jejich titulkem o sestavě běžící titulek jejich posledního soupeře týmu TJ Šošůvka. V prvním kole nastoupili v Boskovicích proti nováčkovi soutěže z okresního přeboru. V Boskovicích se hrálo na umělé trávě. Hosté však věděli, že je čeká těžké utkání s kvalitním soupeřem, obzvlášť když řady Lipůvky hodně prořídly díky očekávaným, ale i neočekávaným absencím. Hned od počátku boskovičtí hráči prokazovali, že fotbal hrát umí víc než dobře a body, které by hosté nějaké získali, by nebyly tak zcela zadarmo. Nový trenér Jiří Pavlíček však mužstvo dobře připravil a nominovaní hráči se mu odměnili kolektivním a bojovným výkonem. Všichni od brankáře až po hrotového útočníka od první minuty hráli s maximálním nasazením a snažili se kombinací a rychlým přechodem do útoku překonat soupeře. Hostím se podařilo ve 14. minutě po přihrávce Radka Sedláčka Martinu Hanzlovi střelou z velkého úhlu dát první gol utkání, bylo to tedy 0-1. Tahle branka soupeře na pár minut zaskočila a tak lipůvští v 24. minutě šli do dvoubrankového vedení, když Michal Macko z půlky unikl a po samostatném nájezdu poslal míč kolem vybíhajícího brankáře do branky. Trefil však pouze tyč. Za ním dobíhající Sedláček však už neměl problém míč hlavou nasměrovat do opuštěné branky a tak to bylo nakonec 0-2. Domácí poté i hned přidali a pokoušeli se o vyrovnání. Byl to především Lukáš Martínek, který byl motorem akcí Boskovic. Filip Pokorný z Lipůvky byl naštěstí vždy na svém místě, s jistotou likvidoval nebezpečné situace. Narůstající úsilí domácích bylo korunováno v 37. minutě, když na centr si krásně naběhl Michalík a hlavou poslal míč k tyči branky hostí. Do druhého poločasu trenér domácích posílil tým o Špilmachera Antonína Preče, který se do Boskovic vrátil po tříletém úspěšném angažmá v Kunštátě. Přítomnost dalšího na okresní přebor nadstandardního hráče ještě více stížila práci hostující zálohy a obrany. Hráči však bojovali jako lvi a i když minuty běžely hodně pomalu a domácí se enormně snažili vyrovnat, ASK drželo jednobrankové vedení. V době vrcholícího boskovického tlaku v 78. minutě se dostal do brejku Michal Macko a po spolupráci s Radkem Sedláčkem střelil důležitou třetí branku a bylo to 1-3. Na neštěstí koncentrace hostí poté na chviličku polevila a soupeř i hned upravil díky hlavičce Martínka opět na jednobrankový rozdíl 2-3. V závěru utkání se tempo hry stupňovalo, ale žádná branka už nepadla. Ve třetím kole 28. srpna v domácím utkání s Bořitovem nebylo možné utkání sehrát z důvodu silně podmáčeného trávníku a tak se utkání dohrávalo následující čtvrtek za horkého letního počasí. Utkání skončilo bezbrankovou plichtou.
Od samého počátku utkání bylo víc než zřejmé, že letošní sestava Bořitova je mnohem kvalitnější než v loňském ročníku a že utkání bude těžké. Podobně jako v Boskovicích se odehrála tvrdá bitva o každý metr hrací plochy a o každý míč. Po celý zápas se hrálo ve vysokém tempu a maximálním nasazení. První půle poločasu patřila hostům, aktivně napadali rozehrávku Lipůvky, což působilo velké problémy. Postupem času domácí ASK se hře přizpůsobilo a hra se vyrovnala. Střelecké příležitosti na obou stranách v klidu likvidovali oba brankáři a tak se odcházelo na přestávku za stavu 0-0. Ve druhé půli se pokračovalo v nastoleném tempu, obě mužstva ohrožovala soupeře rychlým přechodem do breaků, ale obě strany dirigovány na jedné straně legionářem Zichem a na druhé straně výborným Palkanincem hráli pozorně. Největší příležitosti utkání měli hosté, když už míč letěl do odkryté části Lipůvské branky, ale kde se vzal, tu se vzal právě Palkaninec a míč z čáry s kluzem vykopl do bezpečí. Závěrečně 20-minutovce měli domácí mírnou převahu, protože se zdálo, že hostům dochází síly, ale žádná branka už nepadla. Utkání tak skončilo spravedlivou dělbou bodů po bezbrankové remíze. Čtvrté kolo a třetí jarní utkání mezi týmy TJ Sloup u Macochy a ASK Lipůvka se odehrál 28. srpna ve Sloupu a skončil plichtou 1-1. Domáci měli v týmu několik posil z Rájce a kanonýr Crhák posílil v rámci volných přestupů. Rázem se stal z kandidáta na sestup v minulém ročníku tým, který reálně uvažuje o klidných vodách v popředí tabulky. Sloupští od začátku vlétli bez bázně a hany do utkání. Zatlačili ASK na jejich půlku a úvodní desetiminutovku testovali pevnost obraného valu hostí. Obrana Lipůvky však řízená nestárnoucím Palkanincem si počínala velmi dobře a soupeře do vedení nepustila. Po úvodním tlaku ale hosté hru vyrovnali a snažili se taktovku utkání převzít do vlastních rukou. Místy tomu bránila nepřesná přihrávka a místy nepřesné zakončení. I když druhé půlce poločasu byly lepším a aktivnějším mužstvem, celkově byl první poločas vyrovnaným. Ve druhé části hosté zvýšili aktivitu, ale byli to domácí, kteří se po centru a dorážce Klimeše na zadní tyči dostali do vedení. Hráči hostí se však nevzdali a začali zle zatápět pod kotlem. Přišlo hned několik vyložených gólovek, brankář Polák si však počínal bravurně. Když se zranil po špatném došlápnutí Michal Štrajt, převaha ASK Lipůvka se stupňovala. Rozuzlení přišlo v 89. minutě, kdy se na hranici 25 metrů dostal k míči Mára Frička a opravdovou bombou namířil míč do břevna a do branky. Takže to bylo 1-1. Protože ale hráče čekalo za ošetřování ještě 6 minut hry, snažili se utkání přece jenom ve vítězství strhnout na hostující straně. Bohužel se to i přes slibné příležitosti nepodařilo. Pro Sloup bylo horší zranění hned dvou nových posil, a to Michala Štrajta a Petra Navrátila, kteří měli asi citelně scházet i v dalších utkáních.